Zahájení akce Žaplaga 2009. Přátelé, zahájí dnešní dovolenou Žaplaga 2009. Doufám, že když nám známe Žaplaga. Mimo jiné, myslím si, že se můžeš do soboty. Na naše kamarády, kteří tu nejsou. Tak, Dahurovica. Dahurovica se chladí a já myslím, že za chvilku už nebude. Takže vlajka, ano, je potřeba zdůraznit, že letos už máme vlajku. Ano, ano. Pan předseda s paní předsedovou se chopili té vzácné chvíle. A po letech bez vlajkování máme konečně vlastní vlajku. Tak. Ten kapr je modrozelený, ne? Ano, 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 to ano. Ještě musím samozřejmě upřesnit, že tento návrh vyhrál a vytvořila ho paní předsedová. Je to i v zápisu, ano, se zasedání schůze. Budeme ho hlídat jako oko v hlavě.